Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás už u 11. dílu našeho Let's Play ze hry Mafia. Jak vidíte, tak jsem dneska ještě před pozdravem neměl ty trapné průpovídky, protože jsem si řekl, že to dneska vynechám, protože dneska bude takový trošku speciálnější díl, respektive už byl, hned vysvětlím. Mně se stala taková nepříjemnost, já jsem v podstatě teďkon už 40 minut nahrával Mafii a po 40 minutách mi udělal můj milý, drahý, hodný počítač to, co mi dělá už poslední půl nebo tři čtvrtě roku, což znamená to, že se totálně zamrznul, že totálně zamrznul obraz, všechno se seklo a jediný, co šlo udělat, bylo tvrdý restart, což udělalo to, že moje video z Frapsu, kterým jsem nahrával Mafii, je totálně nepoužitelný, nedá se obnovit, nedá se nějak prostě z něj získat ty data a jediný, co šlo obnovit, je teda záznam zvuku z Audacity, který mi je tak trošku napřed bez videa. Naštěstí teda i v tomhletom neštěstí, nebo štěstí v neštěstí bylo to, že jsem se rozhodnul tenhle ten díl pojmout trošku speciálnější a rozhodnul jsem se dělat jenom vedlejší mise, za což teda tykol zpětně si normálně musím políbit ty a nevím co všechno, protože to bylo jediný štěstí, že jste nepřišli fakt o nic důležitýho z příběhový mise. A já teďkon budu dělat to, že prostě to video budu, tak abyste to samozřejmě nevnímali a nepoznali, že ty videa budu jako nastřihávat častěji, jo, že třeba když budou přejezdy, tak ho sválně střihnu, aby kdyby náhodou se mi něco takového stalo, tak abych měl větší část toho záznamu jako relativně v pohodě a maximálně jste přišli třeba o 10-15 minut videa, prostě, což se dá samozřejmě přežít. Nicméně ještě takhle na začátku řeknu, že jsem dělal jednu misi tady pro Kassandru, nepřišli jste o nic důležitýho, byla to mise, ve které jsem měl jet zase něco ukrást, tuším, co to bylo. Jo, ukrást pro ní nákladák se zbraněma, takže jsem někam přijel, totálně jsem to tam vystřílel úplně pistolkou jak pán, vzal jsem nákladák, nikdo mě neviděl za celou dobu, ani jednou jsem nezburcoval hlídku, nic, prostě jenom jsem to vystřílel a jak pán se mi přivez ten nákladák. Pak jsem dělal jednu misi pro Vita, Vito vždycky potřebuje někoho zastřelit, takže tam jsem musel najít nějakého informátora, kterýho dokonce sejmuli moji kámoši, protože se objevil nebo byl poblíž hned nějaký budovy, kterou jsme získali, takže oni ho tam hned drželi všechu, já jsem k němu jenom přišel a vyslech jsem ho, pak jsem přijel za nějakým frajerem a zase velmi jednoduše jsem to tam vystříjel a přijel jsem za Vitem mu říct jako hej kámo, máš to tady laskavost, pro tebe jsem udělal. A teďkon máme rozdělanou poslední věc, protože jsem chtěl pro každého udělat jednu, což možná dneska ještě uděláme, protože Vito už mi tady nabízí další, takže tam se zajedeme podívat zase k Vitoušovi a uvidíme, jestli do té doby třeba Kassandra mi tady něco nabídne, případně my jsme udělali i tady tu vedlejší misi pro Emanuela v tom Delray Hollow a potom na konci, pokud tady zbyde čas, což doufám, že jo, tak se vrhneme i na příběhovou misi. Ale jak říkám, chci se omluvit, že jste to neviděli, bohužel za to nemůžu, nicméně i tak věřím, že to bude dneska v pohodě. Každopádně, jak vidíte teďkon, tady na těch úkolech, tak já mám rozjetou tady misi pro Barka, což je mise Ira se neptá a je to vlastně o tom, že Ira chce po Barkovi tři takový speciální auta, takže já je pro ně mám získat, což je super, že tady ta mise konečně není o tom, aby se tam někde střílelo a něco se vystřílelo a podobně a je to prostě a jednoduše jenom o tom, že máme ukrást nějaký Samson Richmond Lux. A já už jsem dva ukrad a před tím třetím se mi to tady hryzlo, takže proto mi tady chybí už jenom třetí, pro kterýho si teda dneska zajdeme, mám tady nějakou solidní káru, do který nastoupím. Docela mi to mrzí, protože to video vypadalo fakt, že bude povedený, nebo respektive, počkej, to nechci, já chci tady normálně do mapy, a ne, nechci nakliknout možnosti, chci nakliknout tohle, a nebo tohle, co je blíž. Nevím, to je jedno, tady ten mi přijde, že je blíž. A škoda, přišlo mi, že mi to hrozně šlo, že to bylo fakt super, hrozně mi štve, že jste to neviděli. Byl jsem hrozně naštvaný, musel jsem si normálně půl hodinu dát voraz, protože už jsem fakt z toho svého počítače jako nešťastný. A hlavně teď, když jako tu Mafii jako hrozně mám rád a vím, že jí chci vydat co nejčastěji, a pak se vám stane tohleto, tak je to takový docela na palici, ale pak postupem času jsem vychladnul a teď už jsem vychladnul natolik, že jsem si řekl, že už ho zkusím znova přetočit a jenom doufám, že se mi to už dneska nehryzne a hlavně teda doufám, že se mi to nehryzne třeba během nějaký cutscény nebo něco takového, protože to bych se asi fakt střelil do hlavy normálně, nebo já už nevím no. Nicméně, jak říkám, ten dnešní díl bude trošku netradiční, vy jste o to hodně psali, že byste chtěli, abych i nějaký ty vedlejší mise udělal takhle právě v Let's Play normálně a já si myslím, že to není tak blbej nápad, protože že zase jsou trošku jiný, vy jste třeba tady krademe to auto, Sirik bude volat policii, tady babička, tak jeden, nebo ženská nějaká tady, ale já do té doby už budu dávno pryč, doufám teda. Tak, uhni, jdeme zpátky, nevolej nic, strať se policii, nebo, ježiš, tady jedou policajti zrovna, ne, dobrý, jdeme s auto k Barkemu, yes, nice. No, každopádně jsem chtěl říct to, že jsem si řekl, že to je docela dobrý nápad, zkusit si minimálně aspoň každý ten druh tý příběhový mise zahrát. Protože by to zase mohlo být takový ozvláštění z toho tak trošku, nechci říct nudného příběhu, protože ty poslední dvě videa z Mafie
byly podle mě hodně super, že tam byly, jednou tam bylo to, jak jsme museli tady Barkovi pomoct jako uchránit to vrakoviště, druhý byl teďkon minulej díl, tuším s tím Enzem, jak jsme tam vybouchli ty doly, takže to bylo taky zajímavý, ale každopádně, my máme tady hotovej, tím pádem tady ten vedlejší úkol, zásilka doručena, mise dokončena, nice, takhle v podstatě třikrát jsem přivez ty auta, nic jiného v tom nebylo a teďkon už jdeme jenom pokecat s Barkem, který nám řekne, že je jako super, že jsme strašně hodní a největší frajeři. A já bych se potom měl podívat zpátky za Vitem, který by nám měl přidělat další kšeft, který podle mě bude vypadat vždycky stejně. Vy to vždycky po nás bude chtít, aby jsme sejmuli nějakého chlapa, nějakého člověka, který mu prostě vadí. Tak nazdar. Dobrý, já se zase stavím někdy, jo? Jasně. Odemčená volitelná mise, Ira se neptá, jasně. Tady potom podle mě bude, další Thomas Bark. Tak, tady máme nějaký Point Verdun, tam si můžeme promluvit s Nicky. A tady to je nějaký náš, jo, co jsme dobili, rozumím. Což znamená, že já teď u Barka nemám vůbec jako otevřenou tu misi, ale mám ji otevřenou tady u Vitěuše. Což je super, promluv si s Vitem, takže já teď sednu do káry. Zajedu za Vitákem a uvidíme, co po nás Vito bude chtít, ale rozhodně bude chtít někoho oddělat. Každopádně trošku mi mrzí, že jste neviděli ty cutscény, vy tady k té misi, kde jsme si povídali, kde on právě Bark opravoval jednu z těch aut oranžových a říkal, že jich potřebuje víc, proto jsem pro ně jel. A že se ho právě, jako bylo to docela hezký. A hlavně byla docela pěkná ta cutscéna u toho Vita, kde on tam vařil nějaký recept od jeho mámy nebo něco takového, krájel tam nějakou mrkev a Lincoln se ho ptal, jestli má nějaký, jako, co jeho máma, jako, kde, jak je jí, nebo tohle, on mu říkal, že je mrtvá. A pak se ho ptal, jestli má ještě nějaký jako známý nebo nějaký příbuzný tady v tom městě a vy tomu na to vůbec neodpověděl, což nebo nějaký, nechci říct příbuzný, možná asi nějaký dobrý známý, možná, že to byla i narážka zase opět na Joea, o kterém panují hrozný legendy. A i vy v komentářích hodně to jako řešíte toho Joea, že jestli Bark není náhodou Joe, že se podobně oblíká, že Joe taky jako hodně chlastal a tohleto. Já nevím, je, jo jasně. Dobrý, return to patrol. Jo. Že by to mohl být on, já si myslím, rozhodně je to pravda, že se oblíká podobně, taková podobná košile. Neříkám, že je úplně nepodobnej, to nemůžu říct, ale myslím si, že to je vysoce nepravděpodobný, protože za prvý by ho Vito určitě poznal, když se tam sešli na té schůzce v minulém díle a tak. A hlavně podle mě i panují další jako takový legendy a zjistí o tom, že když dokončíme všechny ty vedlejší mise pro Vita, že se dozvíme, co se stalo s Joeem. A pak panuje taky další ještě taková jako domněnka, že až dohráme hru nebo prostě v průběhu tady té hry, takže taky, že se to taky prostě odhalí. Takže na to já jsem hodně zvědavý, protože ten příběh nebo to tajemství ohledně Joea, který všichni řeší a který nás všichni zajímá, je hodně zajímavý a myslím si, že by to bylo hrozně super, kdyby se to v Mafii 3. Já už vím, že už jsem o tom mluvil, ale bylo by hrozně super, kdyby se to v Mafii 3 jako vysvětlilo a odhalilo. Tak, ale já už si myslím, že už jsem tady u Vitěuše a já jsem dneska toho nějaký plný. Já jsem fakt jako hrozně naštvaný a smutný z toho, co se stalo, trošku mi to mrzí. Na druhou stranu můžeme být všichni rádi, že to byly jenom vedlejší mise a že jste nepřišli o nic jako důležitýho, co se týče hlavní příběhové linky, že jste přišli o to, že jsem ukradl jeden nákladák v podstatě a že jsem zabil nějakého bezcennýho frajera na nějaký trapný benzíně. To bylo absolutně všechno, co se stalo. A Vitěuši, jdu si za tebou a doufám, že tady bude nějaký dobrý kšeftíček zase. Promluv si s Vitem, tak. A nebo nějaká dobrá scéna by mohla být. Co? Vito? Řekneš mi něco? Nazdar. No, chci přidělit kšeft. Next up is Nesta the Molester. To be fair, I don't know that he's actually molested anyone, but what a name like Nesta. I'm pretty certain he has. Anyway, he deals smut to the peep shows. Talk to the right perverts and one of them will know Nesta. Jo. Tak jo no, tak cutscena už nás nečekala tady, dobře. Tak jdeme promluvit s nějakýma týpkama a najdeme Nestora a sejmeme Nestora, tak ukaž. Kam máme jet? A? Tady? Tady? Aha. Vyslechni starou Nestora, jasně. Počkej, a co je tady to? Jo, pozor. Já, to bude složitější úkol tady to. Jasně. Aha, a tady ještě někde jedno. Počkej, tady nic. No tak dobrý, jedem sem, to je nejblíž každopádně, že jo? Jedeme sem, to je nejblíž. Tak, tady máme prvního frajera na výslech. Takže jdeme na něj.
Má tam u sebe nějaký gorily? Má jo. Ček, jednu gorilku můžeme zabít. Tak, počkej, tady, a tahle ty dva vlastně zatím ani, ty ani nebudou vědět, co se děje, ne? Která bije. Počkej, vezme si svoji oblíbenou zbraň. Tak, nazdar. H? Tak frajeři tamhle nebudou vůbec vědět, co se děje. Ty mě vůbec neuslyší. Tak kámo, povídej. No povídej. No. Řekni mi to. No, tak já tě ušetřím. Nighty night, bitch. Zabij Nestora. Oh, nice. Tak počkej, já už vím, kde je. Já už vím, kde je Nestor. Tady je Nestor. Tak to bylo easy shit. Já jsem myslel, že budu muset objížit všechny tři, tak to je pohodička. Oni fakt tyhle ty mise jako doplňkový jsou fakt jako hrozně jednoduchý. Strašně jednoduchý. To fakt jako můžete tam naběhnout na pána. Vůbec se toho nebát. Já tu misi, když jsem měl zabít toho minule, tak jsem naběh s brokovnicí a to tam jsem tam rozstříl. Že tam je opravdu 2, 3, 4 týpci a fakt jako se s tím nemusíte vůbec dělat. Konkrétně i po tom, co jsme zažili v minulém Let's Play, kde fakt na nás naběhlo v těch opuštěných dolech s tím NZ miliarda lidí a fakt tam to bylo jako, nechci říct těžký, ale minimálně absolutně jiný level prostě, no. Ono, fakt jak říkám, s tou pistolkou se dá dělat strašně moc jako jednoduše ty mise, protože fakt to vystřílíte úplně v pohodě. Jinak taky jste mi tam psali to, abych si zkusil koupit nějakou automatickou zbraň, což já pro vás rád udělám, ale i tak si myslím, že nejlepší kombinace ta pistolka na takovýto tichý zabíjení na dálku, tak trošku. A pak ta brokovnice na to blízko, kdy opravdu jako s ní v podstatě nemůžete minout, jo. Takže, nevím prostě, no, jako udělám to asi pro vás, podíváme se, peněz mám dost, já mám u sebe hodně peněz. Ty brďo, doufám, že neumřu teďkon. Já musím 8000, to je, protože už jsem splnil ty doplňkový kšefty, no jasně no. Taky jsem vybral vlastně ty úplatky už. Jo, a tady jsou zrovna policajti, jo. Dobře. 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 I feel nice. Dobrý. Dobré, jdeme na to, tak ukaž to. Jo, tady je hlídka, jo. Tak chlapci, tady. Co? Ticho buď. Ještě tak hlídače sejmu, to je v pohodě. Tady po mně určitě nějaký frér mi nahlásí nějaký svědek. Okay, then down. Jo, je v pohodě, kámo, neboj se nic. Tak, výbordelně. Kde jsou tady další? Tamhle je jeden. Jasně, jasně, tak to taky sejmu. Čus. Nazdar. Nazdar. Čus. Ohohoho. No dobrý, máme zabít ještě tady ty dva týpky? Možná jo, ne. Je nějaká sranda. Ježišmarja. Tak a tamhle ještě poslední na minimapce. Třeba se tady porozdílím, třeba tady bude něco zajímavého. Kde jsi? Tamhle. Čus. Dobré je to, já jsem vám to říkal, že je to mega jednoduchý tady. Počkej, a tady nemůžeme jako nic už sebrat? Není tady něco zajímavého třeba? Tady je nějaká automatická zbraň, a ta není moc dobrá podle mě. Tak, zbraně máme. To je v pohodě, já se ještě mrknu tady dovnitř, jestli třeba tady není nějaký prachy, aspoň nebo nejsou nějaký prachy. Nebo něco takového, není tady nic. Není tady nic. Dobré, super, no tak jsme zvládli další, další doplňkový kšeft a teď už podle mě pojedeme jenom zpátky za Vítěušem. Za Vítíkem, řekneme mu, že jsme to zvládli, schrábneme nějaký prachy, podle mě to bude nějakých 700 doláčů, víc to určitě nebude. A budeme čekat na další misi od něj a potom si ještě zajedeme udělat ale toho hele, tady už budu mít další kšeft, ne. Tam už mám úplatky nějaký, ale zajedeme si udělat tady toho Emanuela, to by mohlo být zajímavý, tam určitě bude nějaká cutscéna. Jsem tady, hezky, já ještě když tak na to koukám, tak já musím málo lékárniček, takže já vidím, že tady nějaký dvě jsou, tak bych si mohl obě dvě vzít, protože na co utrácet prachy, ale ještě bych si měl zavolat toho konciliérieho teda jen tak mimochodem, protože mezi tím, než si dojdu tále pro tu lékárničku ještě naproti, protože jo, protože u sebe mít 8000 jako je docela zbytečný. Kde je ta lékárna? Tady. Hezky. Tak, konciliér přijel úplně akorát, hezky, parádička. Tady máš. Nazdar. Jo, si good to go, tak čus, hele. A my jdeme za Vitem, tam jenom schrábneme prachy a pojedeme za Emanuelem, protože ten nám určitě dá nějaký superovej zajímavý úkol, ne jako všechny ostatní. Ale bylo docela hezký o to Barka, jako schánět ty auta, akorát jsem říkal, že mi trošku štvalo, že... Nazdar. No, všechno jsem zvládnul. Nemáš zač. To je všechno, jo. Nic víc, jako jo, mi neřekneš.
Jasně, potřebuje laskavost, nemče navolitelná mise, takže já můžu hned za ním zase jít. Jasně, znova, ne, kámo, ne. Jedeme tady teď do Delray Hollow, jedeme za Emanuelem, tak s tím pokecáme. Každopádně jsem chtěl říct, že u toho Barka, že byla trošku škoda, ačkoliv jsem si v Mafie 2 toho jako užil hodně, že to nebylo jako na čas, že jo. Protože, všechno dobrý, pomusí se Emanuelem, tak výbordelně. Že to nebylo na čas, minimálně by to ozvláštnilo, i když vím, že to nemám rád, tenhle ten druh misí, ale zase by to bylo ozvláštní, takhle to bylo takový zase jako dost na pohodku na chill, no. Já si myslím, že oni tyhle ty vedlejší fakt mise budou braný, takže to je jako skoro až v oddech, který samozřejmě je dobrý, protože ono se pak ujistíme nebo utvrdíme si to naše partnerství a pomůže nám to v tom, že ty naši partneři budou loajální k nám, jo. Což třeba já ve finále se musím přiznat, že tý Kassandře já moc nevěřím. To daleko víc třeba věřím Barkovi a samozřejmě nejvíc věřím Vitovi, kterýmu já budu přidělovat nejvíc jako lokací. Pokud nebudu vědět, pokud vyloženě si budu nebudu jistý, komu to dá, tak to vždycky dám Vitovi. A všechny ty vedlejší úkoly chci rozhodně pro Vita udělat, protože jak jsem říkal na začátku, tak ty zvěsti o tom, že by to mohlo vést k tomu, že odhalíme to, co se stalo s Joem, rozhodně za to stojí. Ale tý Kassandře já moc nevěřím, nicméně jí budu dát taky dost kšiftů, protože ona má zas dobrý to, že nám dává dobrý ty vylepšení na ty zbraně, no. Což se mi teda jako hodně líbí. To je jako podle mě to udělali jenom sválně. Že ona je podle mě taková nejmín sympatická. Jo, ten Bark je mi takový prostě něčím jako blízký. A ona je mi taková, počkej, to musím připlavat. No moment, ale. Přežiju to? Budu věřit tomu, že to přežiju. Dělej, Petro, dělej, já to chci přežít, prosím. Tak, tady je frajer. Rychle ven. Dobrej. You want to buy something? You need to talk to Cassandra. She said you could use some help. Assuming you're Emmanuel. Assume at your own risk, Lincoln Clay. So running the weed, y'all got a routine laid out? We take a boat to the bayou, grab the bears, bring them back. Bayou can be a rough territory. Dixie Mafia knows every inch. Do those white boys scare you, friend? Did they touch your zozo when you were a child? Cassandra failed to mention your charming personality. I highly doubt she forgot. You do this kind of thing back in She 8? Forgot. Back in my country, I was a hoogan. A priest. What does a priest know about trafficking weed? I did not run marijuana, friend. My cargo was refugees, people. I saved their lives, got them away from Duvalier. But you probably don't know much about that. We gonna have a problem, you and me? Cassandra says we are partners, that everything is cool between us. Are we cool? Don't think I'd call it that. Neither would I. Cassandra might be able to let go of what you did to our people, but I cannot. Maybe you'll be happier back in Haiti. It was not my choice to come here, leave my home. But I'm trying to make the best of it. Aren't we all? There are still Dixie Mafia scattered around the hollow. If you have the time, you should see to them. Convince them to leave. Sympatiáček, docela mám chuť se na něj vyprdnout teda. Jako. Ach jo. Get a boat, use it to bring everything back. Oh, to bude dobrý tohle. Počkat moment. Tak kam my máme jet teďkon? Počkej, já to najdu někde. Jo, a tady je dokonce Vesta. No, moment, já se podívám totiž tady do úkolů, tady to totiž bude. Tak, 45 Delray Hollow, dostaň se do pašeráckého doku, jo, a ten je tady. Hezky, a tam můžu jet s loďkou? Dopluj lodí na místo schozu vzdušné zásilky, wow. Dej mi tvojí loď, ne, kámo, já chci tvojí loď, počkej, tady vylezu. Tak tohle bude dobrý, moment, co tady máš? To nechci tohle. Já chci tvojí loď. Počkej. Tady bude někde. Tady bude za rohem. Já si vezmu nové regulárně tu jeho loď. A nebo počkej, nebo já tam dojedu normálně autem, to bude rychlejší. Ale tady je nějaký pěkný auto.
Oh, tady je nějaký pěkný auto. Hou, to si vemu. Tady je nějaký pěkný auto, tím tam dojedu a tam si seženu někde loď určitě. No já už se tam pomalu blížím a myslím si, že už jsem se dávno měl začít porozlížet po nějaký lodi, protože teďkon možná budu mít problém. A cestou jsem jich docela dost míjel, tak já doufám, že tady ještě něco najdu, teda minimálně na pobřeží. Věřím v to, že jo, nastup do člunu, on tady bude nějaký. Jo, on tady bude. Je tam nějaký teda týpeček, asi podle radaru koukám, ale tak to není nic, co bychom nemohli vyřešit, ukaž to. Není? Je? Jo, dva dokonce. Tři dokonce. Dobře. Tak fajn, tady je jeden týpek. Dobrá tedy. To bude hustý. To bude hustý. Zase, podle mě ty vedlejší města jsou docela minimálně v tomhletom zajímavý, že jsou to takový netradiční jako prostory. Počkej, tímhletím ne. Tím nemůžu střílet. Moment. Takhle, co takhle? Nazdar. Tak tady někdo je venku. Cože? Už po mně jdete, jo, takhle. No tak vylez ven, aspoň nemusím odmykat dveře. Nazdar. Čus. Krásný, krásný, jo. Bylo to fakt těžký. Ne, fakt tady ty vedlejší mise jsou fakt hodně na pohodku, no. Tak tady to skovám. Pojď, ať mi nespapá krokodýlek, tady určitě bude. Dojeď na místo schozu, tak to bude hustý. A ten člun vypadá libově. Je. Ty brďo, hezky. A teď mi neříkejte, že ten krokodýl tady. Wow. Ne. Tady ten velký krokodýl. Oh. Si děláš tady fakt přijetí letadlo a shodím. Kde je? Oh, tady. Támhle. Vyzvedni balíky. Jasan, baby. Jasan, doufám, že nes... Ty brďo těch krokodýlů tady. Tady, počkej, tak já myslím jenom tady ten. Jasan, tady je travička, beru jí. Hezky. Počkej, to mám nějak to. Počkej, to mám nějak sebrat. Moment. Kvečkem vyzvednout, jasně. Hezky. Vyzvedni balík. Přes zásilku, která jasně, tahle je další. Tyjo, to je dobrý docela tohle. Konečně změna lidi, konečně změna. Já si myslím, že ty vedlejší úkoly jsou minimálně jako docela zajímavý jako. Vyzvednout, ještě jeden tam byl. Támhle někde, jasně. Vystoupit, ne, děkuji. Děkuji, fakt ne. Nechci, díky. Nemám zapotřebí se koupat s krokodýlama jako. Zrovna včera jsem koukal na lovce krokodýlu na Animal Planet a... Durž trávka Sandře. Jo, já mám jenom takhle nahoru, no tak pohodička, tak to je dobrý tohle. Tak tohle mě bavilo, tady ta mise. Sice je to docela daleko, ale mě fakt baví tou lodí jako jezdit a tady ty krokodýly, jak jsme viděli. Zrovna mi někdo psal podle mě u minulého nebo předminulého dílu, že furt mluvím o těch krokodýlech, že ještě žádnýho neviděl. A tady další, jo, kámo, tak dneska si myslím, že tady další, ty brďo, hustý. No tady další. Já nevím, co by udělal, kdybychom se zastavili, jako, myslíš, že by nás sežral? No asi jo, no. Asi by nás nedechal úplně bejt. Nic, já tam dojedu, ozvu se, až tam budu. Jo, tady je taky ještě krokodýl, ty kráso. Tak to jsem nečekal, abych řekl, že tady už nebudou normálně. Hele, a tady mám zajet jako dovnitř, jo, jasně. O. Tak, jestli jsou moje řízké schopnosti jako špatný, tak moje plavební skilly jsou asi ještě horší, očividně teda. Tak, hezky. Výborně. Vyndali jsme to. Hezky. Jo, pozor, já musím ještě autem tam jet. To je hezký, jak je to vychytaný. Tak tahle ta mise se mi fakt líbila. Bylo to fakt něco, konečně něco novýho. Sice je to dálka, ale já minimálně se pokochám tady nočním městem, nočním New Bordeaux. A dojedu ke Kassandře doručit trávu, získám si tím, nebo zvýším taky loajálnost, možná dostanu nějaký prachy. A pak se asi dneska vrhneme už na nějakou tu příběhovou misi, si myslím, aby jsme se zase pohnuli i dneska v tom příběhu. No jestli je něco podle mě na Mafii 3 docela jednoduchý, tak jsou to ty policajti, kterým se fakt ztratíte relativně jednoduše. Navíc jsem ještě ani nepoužil takovou tu možnost, že zavolám a ty policajti, počkej, můžu to udělat i v autě? A ty policajti tady. Teďko mám jednu zdarma, ono to možná bude stát dost peněz, ale prostě ty policejní hlídky prostě nebudou. A stačí opravdu, mám to vyzkoušený už teďkon, protože v tom minulém díle, jak jsem zase nenahrál, tak mi jednou honili policajti a stačí jenom přijít k vodě, nasednout na loď a ujet prostě někam na lodi. A úplně nejjednodušší cesta, jak se jich fakt zbavit, protože oni sice vás chvíli jako pátry, ale strašně rychle a strašně jednoduše
vyjedete z jejich dosahu a jste úplně v pohodě, že ty policajti a hlavně nejdou po vás, když jedete na červenou, prostě můžete dělat relativně cokoliv, musíte udělat třeba jenom velkou bouračku, aby oni vůbec jako to uznali, jako že jste udělali něco špatného. A dodávka trávy dokončena. Nice. Takže policajti jsou tady podle mě hodně jednoduchý, nebo minimálně daleko jednodušší než v minulých dvou dílech. A já bych si tady možná vzal tu vestičku teda s dovolením. Si dovolíte, kterou u sebe jako nemám a tady se mi jako líbí. Vrať se za Emanuelem. OK, půjdeme třeba za Emanuelem, za motýlkem. Tak kde seš, motýlku? Vrať se, jo, po zabití Bucky Emanuelovi, jasně, jasně, OK. Kassandra pro mě nic nemá. Vítě už ten pro mě má další kšeft tady. A Bark. Ten pro mě nemá nic, ale ta jeho dcera má pro mě nějaký kšeft, takže za to bychom taky potom někdy v příštích dílech mohli zajít. Já jsem ale strašně rád, že jsem se vrhnul do této vedlejší mise, protože byla minimálně jako osvěžením příjemným od toho, že teďkon zase budeme vyflákat, vystřílet nějakou lokaci a podobně. No. Tak, tady seš? Nazdar, Emčo. Hey there, Fue. How is life running, Wifa? I got it covered. Good. Because I'm getting word those Dixie Bosons are starting to interfere with our dwaps. They can try all they like. Still won't change the outcome. You getting in touch with your artistic side? My wife used to draw on anything she could get her hands on. Half the time she didn't even realize what she was doing. And yet every stroke was perfection. She's still back in Haiti? Yes. It is where she is buried. Yes, we've all had our share of losses. Our losses, Frey, are nowhere near the same. I'm just trying to turn the page, set things right with you. And you think comparing the deaths of our loved ones will do that? Papa Doc had my wife tortured trying to locate me. He had the Tonton Makut bludgeon my children to death in order to save bullets. When I last saw my wife, her eyes had ruptured from the electroshock. Take my little boy. His face was caved in. Ne, to nechci vědět, nechci to vědět. Nechci to vědět tohle, to fakt nesnáším. They were faultless. So you and me, Frey, we are nothing in common. Makano is an evil man. In that there is no question. But just because an evil man kills, it does not mean his victims are innocent. Innocence ain't a thing that exists around folks like us. At least not for long. Hell, I'm not even sure I know what it looks like anymore. I used to. Once. But the bloodier I get, the quicker that picture fades. But that's not important right now. Important thing is getting our weed back from the Dixie Mafia. A large shipment of marijuana is at this dock. Get it and bring it back. Not jasně, no. As much money, but jasně, dobrý. On mi tady nabízí další volitelnou misi, tak to když tak uděláme někdy příště. Ale to s těma dětma je fakt hnusný. Tohle to fakt jako nesnáším. Hlavně nenávidím, jsem se teďka vzpomněl, když vždycky na Facebooku někdo sdílí nějaký prostě takový ty věci, jak se zvířatama a s dětma, to fakt nesnáším. To prosím nechci už nikdy. A jako nechci to ani v mafii tady jako vidět, protože já, pro mě jako pro tátu od rodiny je tohle to jako je to, jako prostě hrozně mi to zasahuje. Wow, 3400 úplatek, no to už je jiná palba teda. To už je jiná palba tady odvita teda. Wow. No každopádně, já bych šel do první příběhové mise, která tady bude, což je tady ta. Promluv si s Jackie Grimaldiovou. Jdeme za ní. Jedeme za Jackie. A ta nám určitě řekne něco zajímavého a posune se v příběhu zase o kousek dál. Wow, teď mluvili ve zprávě o Československu. Hustý, ty krása. Tak to je minimálně dobrý easter egg, vlastně jakoby odkaz, nebo easter egg prostě pro mafii jedničku, hezky, tak to bylo hodně hustý. Jsem si vzal hustou káru, jsem si zbalil kufry a jel jsem prostě u Emanuela. Každopádně, tady je frajerka, ale vypadá taky dobře, skoro jako Mario. Maria. Jo, hledám tě, Jackie, čau. A mutual friend sent me. I figured Johnny was lying when he said he had a friend. The cloak and dagger act's a bit much, though. You know Donovan? You could say that. I'm a special agent with Treasury. The IRS is looking into Olivia Marcano? Pretty sure she's smart enough to pay her taxes. I'm investigating a man who works for her, Chester Moreau. From what I've been able to piece together, he finances the Southern Union.
Figured those racist fucks had factored into this somehow. Man I'm after, Remy Duval, is a grand poopah or some shit. Whatever the connection, it's deep, it's secret, and it's bringing in a lot of money. Much more than you'd expect from a territory like Frisco Fields. The Bureau looked into it for a while, but no one's talking. Trust me, I get my hands on one of those bastards, he's talking. I thought as much. Only other lead I have is that the Southern Union's got stashes of propaganda scattered around the neighborhood. Might not seem like much, but you hit those, you'll get the attention of the people who matter. Yeah. Moreau starts losing money, he's gonna want to know why. I'll be back once I have something actionable. Mm-hmm. We'll be talking around here. I think you're gonna have to get to Chester's people directly. Jasně, v pohodě, neboj se nic. Úplně v kýu, tak co zase tady máme v oběc? Jasně, tady. Propagandistický buňky, jasně, Southern Union, není tady něco blíž, ne? Tady to je nejblíž. Tak jo, tak jedeme sem. Jsme si naše auto s kupříkama. A 100 000 poškození. To ne. Počkej. Tak to teda doufám, že to bude jako ultra. Ultra, jako že to jako nebude trvat nějak dlouho, že tady nebudu muset v oběc tak 60 kšeftů. Že 100 000 poškození. To je trochu hodně, ne? Ty krásko. Doufám, že tady není ještě někde dole něco takového, ne? No tak dobrý, tak jestli nám na to budou stačit ty dvě, tady ty dvě lokace, kam teďkon se vhrnu, kam teďkon se ženu, tak to bude v pohodě, ale jestli ne, tak to bude docela špatný. A já si teda myslím, že to tam bude docela drsný. Už jenom to, že to je za 100 000, vypovídá o tom, že to tady bude podle mě hodně, hodně drsný a že se můžeme připravit na požádnou hřežbu, protože výslech, jasně. Tak počkej, jak to nebude zas tak hrozný, ne? Doufám, že neodjede autíčkem. Tak já se tady přeběhnu. Jo, tak počkej, tak to vypadá hodně v pohodě. Tak to vypadá hodně v pohodě, půjdeme klasicky zadem. Oh. Jasan. Tak já jsem ale měl zabít první támhletoho frajera, počkej. Hele, on se jde přímo ten frajer na výslech, jo. Lol, tak to bude hustý. Tak pojď, kámo, to jsem nečekal. Pojď sem. Ne. Povídej. Tak jo. Ne. A tam ty frajeři po mně půjdou? Ty vůbec nevíš, že se tady něco stalo. Nebo ne? Ne, ty nevíš nic, ty jsi tam házej, hele. Frajer tady odešel, už se nevrátil, tak počkej, ještě tady vezmu tady to. Díky. A čus chlapi, mějte se. Nazdar, díky moc, tohle bylo v oho, jasně no. Tak tohle bude hodně drsný zase opět. Ty kráso. Udělat 100 000 poškození, tady riziko, poškození, odměna. Poškození, hele, riziko, 4, ty brďo. Riziko 3, riziko 4. No jedem sem, za prvý je to hodně blízko ode mě. A za druhý tam je největší poškození i největší odměna, ale i největší riziko, no ale co se dá dělat. Každopádně tady to jsme si vydali hodně v pohodě. Hodně na pohodku, ale myslím si, že to dneska ještě bude docela náročný, no. Uvidíme, jak se nám to povede. Tak, hezky, tamhle máme frajera, kterýho musíme zabít. Tak počkej, hlídka, jasně. Tady v tom bude asi taky hlídka, ne? Někde? Ne, nebude. Ty krásko, no. No, tady to nevypadá úplně jednoduše. Tak zkusíme zase náš tajný styl, agent style. Jdeme na to. Tak tamhle je první. Nazdar. Druhý už jde, podle mě tady. Druhý už jde, někde. Ale je down. Super. Viděl mrtvolku, no, tak se tady už vyplašil, ale naštěstí jsme ho vyndali dobře. Jo, dobrý, tak ten zašel zpátky. Hezky. Ty brďo, tamhle vevnitř je hodně. Ohohohoho! To si děláš srandu, ne? Počkej. Jak to mám tady to vyndat? Já vím jak. Lidi, já vím jak. Nazdar. Krásně, Pedro, tak to bylo hodně libový tohle. Já je tady ale ještě dotluču, tak tohle to byl dobrý nápad. Ne, ty nejsi zlej, viď?
Počkej, ty jsi taky zlej zloun? Ne, nejsi zlej zloun. Tak počkej, týpci, neutíkejte mi, teď to byla sranda jenom. Nazdar. Ještě tady bude vlevo vedle mě jeden. Tak, nazdar. Tohle bylo super s tím granátem, jak prej, to je granát, to je granát. Hele ty, běž radši grilovat klobásy a nech mě bejt. Hele, a máme granátíček, tak díky. Díky chlapci, já se tady totiž si porozlínou, ty si jim nemůžu udělat ještě větší poškození, proto jsem je vysekal, že jo, takhle. Tady, to víš. Tady má nějakou pušku, tu úplně nechci, ale tady ty prachy. 3,5 tisíce, to víš, o 3,5 tisíce lepší, že jo, je to. Ještě tady se mrknu, tady to všechno pozbírám, nemá tady ještě něco? Náhodou někde. Má tam rozvodnou skříň jenom, tu můžeme jako napíchnout, ale to je jinak všechno. No dobrý, tak granát určitě nebyl špatná varianta, to si myslím, že byla super varianta tady hodit, prostě jak, chápete to? Že oni, oh, že oni si na pohodku grillujou a prostě najednou granát mezi nohama, ty krása, nechtěl bych. Frér tam v plavkách u bazénu a tak to mě pobavilo tohle, to bylo dobrý docela, to bylo dobrý, tak pojď. Ach jo, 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 tak tady to nastav pěkně, tak tady to máme zajištěný, super, a tady tu káru si kámo beru, tu musím mít, tu, ne, nerozbij to, tak jedeme na další, tady podle mě je taky nějaký poškození, sice žádná odměna, ale ty brdio, to jsem teda zvědavý, protože toho poškození bude muset být fakt hodně, to budu muset vysekat všechny podle mě tady ty, možná ještě víc, no nic, jedeme dál. No tak dál nakonec nejedeme, protože já jsem se rozhodl, že tady to video z Mafie 3 nakonec rozdělím na dvě části, a to z toho důvodu, že i po sestříhání trvalo díl jak hodinu, tuším hodinu a 5 minut, což si myslím, že už je opravdu hodně dlouho a už ty 45-minutový, 50-minutový díly už jsou hodně dlouhý, ale hodina a 5 minut už je fakt mega hodně dlouho, takže se omlouvám, že jsem takhle useknul. Každopádně já vám pro dnešek děkuju moc za zhlédnutí, pokud se chcete podívat na nějaký jiný videa, na nějaký jiný let's play, tak se podívejte. Teďkon už byste měli mít v náhledu i seznam videí z Mafie 3, takže pokud vám nějaký uniklo, tak se mrkněte. A já se budu těšit už někdy brzo zase u dalšího partu z Mafie 3, kde teda navážeme tady na tu část, kde jsme dneska skončili. Mějte se fajn, díky moc a ahoj!